Ahoj, tady Petra Babče Štěpánková, zdravím vás dneska z naší zimní přírodní zahrady. A i když je všude takhle krásně sníh, nasníženo, je to jak v pohádce, tak jsme se rozhodli, že se trošku zahřejeme a předěláme, doplníme vlastně naše vyvýšené záhony. Tady ty ohrádkové záhony jsme dělali v letošním roce, to znamená na jaře, ale oni tím, že jsme je nenechávali přes zimu sednout, tak vlastně sedli během sezóny, dalo by se říct až o 25 cm. Takže teď do těch záhonů vlastně přidáváme materiál. Odstranili jsme tady z toho jednoho záhonu vlastně kompost se zeminou a teď jsme do toho místo, vlastně jak to sedlo, tak jsme dali místo té zeminy ještě listí. Teď dovezeme hnůj, na to dáme tu zeminu, která tam původně byla, a nahoru pak ještě vrstvu kompostu. A pokud to sedne ještě do jara trošičku, tak potom dosypeme ještě kompost. Takže se zahříváme, pracujeme, i když je zima, tak na přírodní zahradě se dá pracovat pořád. Mějte se hezky, ahoj!